Ve čtvrtek 16. dubna začaly kontroly klientů domova pro seniory Spáleniště v Chebu. U těch, u kterých by se projevily klinické příznaky nákazy nemocí COVID-19, by došlo i k odběru vzorků. Chebsko je v současné době místem, kde je nejvíce nakažených lidí. Je tady 125 lidí v okrese Cheb a jenom 50 je ve městě. Já jsem rád, že přímo dnes přijede paní primářka Märzová. Já musím z tohoto místa strašně poděkovat, protože to je vlastně člověk, který má pod sebou odběrová místa. Ona i pracuje na těch odběrových místech, mimo to, že pracuje normálně na urgentní příjmu, takže samozřejmě má největší zkušenosti. Takže jsme se dohodli, že ona dnes přijede právě do tohoto domova, kde dnes stojíme, provede prohlídku našich klientů a tam, kde prostě bude nějaké podezření, že by klient vykazoval klinické příznaky, tak hned na místě se provede testování. Jo? Ano, chceme tímto způsobem postupovat postupně po všech domovech, tak jak to samozřejmě, jak nám to dovolí čas. A mimo to běží standardní odběrová místa, to znamená v Chebu a v Karlových Varech. A samozřejmě jezdí nám odběrové sanity a plus dnes i vlastně sanita armády v rámci chytré karantény. Domovy pro seniory testování vítají. Každá takováhle činnost vyvíjená z vnějšku, která nám objasní zdravotní stav klientů, tak vždycky přinese více klidu. Ten klid nebude 100% nikdy, protože každý den se může někdo nakazit. Největším zdrojem v podstatě, nebo nejrizikovější jsou zaměstnanci, kteří odcházejí a přicházejí domů. Víte dobře, že Cheb má obrovské množství nakažených lidí. Ze strany našich klientů je riziko u těch klientů, kteří musí pravidelně dojíždět na dialýzu, takže opouštějí sanitkou naše zařízení a vracejí se. Takže to je vlastně nejslabší článek mezi nimi. Výhodou zase je, že máme jednolůžkové pokoje, takže máme připravenou izolaci pro případné nemocné, která bude oddělena od bytové části a i personál bude vyčleněný tak, že nebude docházet k kontaktu se zdravými klienty ani se zdravým personálem. Zařízení ještě před ustavením opatření zakoupilo větší množství drogistického zboží, ale i trvanlivých potravin. My jsme nakoupili plný sklad těchto věcí a oni mají možnost, kdykoliv něco z toho chtějí, tak si to koupit. Takže ty základní nákupy máme jako takhle zajištěné a když dojde, tak zase jezdíme nakupovat do Karlových Varů, aby jsme nenakupovali v Chebu a nakupujeme. Jeden člověk to nakupuje to zase ve velkém, takže nechodí nikdo. Klienti obzvláště si libují, že dostanou i takovou věc, jako je třeba pivo a myslí si, že budou muset tady být zavřený a nebudou si dát třeba pivo, který měli rádi, což jsme si řekli, že by nebylo dobře, aby byli omezováni nějak. Nerozmáhá se tady žádné velké pití alkohol. Smutní jsou, ale zároveň většina z nich prožila válku. A oni zažili dobu, kdy to bylo mnohem a mnohem těžší, takže oni znají horší doby ve svém životě, takže bych řekla, že to snáší relativně dobře. Každý den jim umožňujeme, kdo není schopen sám, tak telefonický kontakt s rodinou. Oni spíš mají obavy o tu rodinu, která je venku. A potom se domluváme, kdo má zájem, tak pomáháme s pomocí Skypeu, zprostředkovávat kontakt s rodinou, takže se i vidí a povídají si. A dokonce řeknu, že někteří klienti jsou rádi, že za nima rodina nechodí. Testování bude probíhat i nadále. Karlovarský kraj má konečně dostatečné množství testovacích sad. Jsem strašně rád, protože to byla i ta jedna z brzd, proč jsme nemohli vlastně testovat ve větší míře. Takže v současné době máme kolem 6 000 odběrových sad, to znamená, to jsou ty velké sady, to jsou takzvané výtěrovky, štětečky. A plus jsme poslali 20 000 rychlotestů do domovů, takže souběžně s tím, že dnes tady bude prováděna prohlídka našich klientů, tak ve všech domovech se intenzivně provádí testování prostřednictvím rychlotestů. A před chvíli jsem mluvil s paní ředitelkou, tak ta říkala, že v tomto domě jsou vlastně všichni zaměstnanci už protestovaní a negativní, takže je to dobrá zpráva. Postupné plánované rozvolnění opatření se podle hejtmana Petra Kuby se nebudou určitě týkat provozu domovů pro seniory. I s ohledem na fakt, že se zde nachází hlavní ohrožená skupina obyvatel. V Karlovarském kraji nebyl k datu 16. dubna zaznamenán žádný případ nákazy v pobytových sociálních službách.